6. května 1945 došlo bez větších bojů k osvobození Kopřivnice. I u nás jsme si připomínali Den vítězství. Památku obětí druhé světové války přišlo k pomníku padlých uctít 30 lidí, včetně představitelů města, členů vojenského sdružení rehabilitovaných a zástupců Českého svazu bojovníků za svobodu. Během války padlo v boji za osvobození 23 občanů Kopřivnice. Další byli zatčeni, vězněni či mučeni v koncentračních táborech. 21 Kopřivničanů se zúčastnilo zahraničního odboje. Mnoho dalších bylo zapojeno do domácího odboje a účastnilo se partyzánských akcí. Noc před osvobozením vtrhlo do města ustupující německé vojsko a burcovalo spící obyvatelstvo. Kolem 5. hodiny raní jej začalo opouštět a po 7. hodině se již ve městě objevili první rudoarmějci. Vzpomínkové setkání bylo ukončeno státní hymnou a místostarosta Kopečný převzal za starostu města pamětní odznak, který mu věnovalo vojenské sdružení rehabilitovaných za dlouholetou práci ve prospěch sdružení. Země česká, domov můj, země česká, domov